Box je bezesporu divácky velmi atraktivní sportovní disciplínou. Přesvědčit se o tom můžete už v sobotu 14. října ve sportovní hale ve Starém městě, kde budou k vidění zápasy oblastní ligy. Mezi provazy se představí také borci z domácího klubu Fitko. Můžete se těšit na Erika Hábla a na Mirka Junáka, co jsou vlastně kadeta junior. A co se týče holek, tak budou tam tři boxerky, Míša Hájičková, Káťa Kutálková a Silvia Kubáňová. Takže určitě se na co těšit, uvidíte ženský box a uvidíte, že zase to může vypadat pěkně. Boxerská show bude doplněna řadou dalších vystoupení. Chybět nebudou vojáci, kteří předvedou ukázku boje zblízka. Kromě boxu jako takového se můžeme těšit na ukázky kickboxu pro děti, protože náš sportovní klub se nezabývá pouze rozvojem pohybových dovedností v obecné rovině, vlastně u dospělých, ale pracujeme nějak systematicky s dětmi. Celá akce má ale i charitativní prvek, jak je patrné z podtitulu Boxujeme pro Lukáška. Staroměstské Fitko se rozhodlo finančně podpořit jeho každodenní zápas s leukémií. Na konto podané ruce Lukáškovi poputuje část z vybraného vstupného. Oblastní liga boxu začíná ve Starém městě v sobotu 14. října v 11 hodin.